Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co mám rád. Dneska budu já a moje milá až do rána tancovat. V oči se jí zadívám, vesel si zazpívám, protože má hezké modré oči, proto já jí svoje srdce dám. Zadívá, vesele si zaspívá, protože má hezké modré oči, proto já i svoje srdce dám. Pěkné odpovědi vám všetkým tady v Kužovém, říká se pod větrným mlýnem, nebo jak už si to každý poví, to už je jedno. Tady rádi velice určité skupiny vystupují, protože je to tady takové příjemné prostředí, když jsme pod stanama, fúkne trošku větrík a je to paráda. Já jsem se bavil s Tondou Vrbou, který tuto věc vždycky organizuje, a díval jsem se na plaketu, kterou jsme dostali roku 2010 na Suchově, protože tam to začalo všecko, toto setkání harmonikáru na Hroňácku. A bylo to druhé setkání. A když jsem to tak počítal, pokud to bylo každý rok, tak by to dneska i mělo být jubilejní 10. setkání harmonikáru a heligonkáru na Horňácku. Takže dobré odpovědní. Ještě blahopřeju. Tonda, nebo si blahopřejít, není k čemu. A postupně bychom tak nějak tým odpovědním prošli, je vás tady nazjížďaných hodně, nebudeme to určovat, že budeme mít stopky a bude to 10 minut, kdo bude. Tak já si myslím, že každý sám pozná, kolik by to tak zhruba mělo být, jako jak se každý cítí, co zahraje, to zahraje, určitě to bude každý hrát z jinšího jaksi prostředí a jinší pěsničky. Jinak toto, když už mám teda reč, tak toto setkávání si myslím, že začalo hodně potom až po revoluci, protože ani setkávání mužských sborů nebývalo. To spěšej to prostě nebylo a potom se to nějak začalo organizovat víc a víc a jak jezdíme po setkání mužských zborů, tak začali aj potom toto setkávání harmonikáru a heligonkáru, byl to takový bom. Na Slovensku hodně se začaly obnovovat a opravovat heligonky. Ty skupiny tam vznikaly, nakonec to vidíte třeba na šlágru nebo na takových stanicách, kde se prezentují. A je to pěkné, je to dobré, že takto se ty muzikanti zjedou a zahrají si, zaspívají a z různých oblastí, takže je to takové pestré. Martin Kuchynka potom bude pokračovat dál, akorát kdo teda potom jako první nám tady zahraje. Já děkuji Jurkovi Miškeríkovému, který to bude uvádět tady se mnou, jak většinou to tak bývá. My nikdy nevíme dopredu, kdo jede, o čem to bude a tak dál. Takže připraví se Izabelka Zbořilová z Kašavy u Zlína. Mezitím vám povím, je dneska hrozný hit. A já jsem kdysi před 52 rokama měl v Javorníku galánku. Já jsem k ní chodíval a oni bývali až na konci Javorníka, až jak začíná Filipov. A já jsem tam šel minus 15, minus 20, mě sopel z hubu zamykal. Já jsem došel po jejich, zazvonil jsem, ona vyšla ven, dává mě pusu a šel se zase zpátky. Dneska už bych to neudělal, ale mohl bych trošku tak, jak jsem, jenom těch pár čísel bychom potřebovali z té doby, jak to bývalo v té zimě. No. Izabelku, doju máme? Už jde? Hej? Tak, dobré. Tak. Izabelko, pojď za náma tady, něco nám o sobě pověz a pověz nám, co zahraješ. Já toho využiju. Tonda toho ještě využije. Já toho využiju. Prosím vás, harmonikáre, heligonkáre, máte tady občerstvení, nebudu dávat žádné lísky, šetříme na lískoch, takže kdo budete se dojít na guláš, máte ho tam, řeknete akorát, že jdete si na guláš. Pivo tam máte k tomu ještě, nebo sodovku, kafe.
Takže doufám, že nebudete chodit čtyřikrát jako jedna osoba. A borovičku máme? Borovičku, kdo chce slovit, co mám tady za rožkem. Děkuju a Izabelko, pojď za náma teda. Slivovicu má dobrou, ale je trochu teplá, no ale nevadí. Však ona, jak se říká, že v zimě hřeje, v létě chladí, takže proč ne? Izabelko, tak představ se nám a řekni nám, co nám zaspíváš nebo zahraješ. Tak já se jmenuji Izabela Zbořilová, je mi 16 let a přijela jsem z Kroměříže. A zahraju vám 3 písničky, však je uslyšíte. Sova po lese slídí, svítí se očima, nikdy tam neuvidí, kdo tě nejradši má. Do hnízda jí vítr fouká a proto tak málo houká. Lítá až do svítání, nemá čas na spaní. A proč ta sova tolik houkala? Hů a hů a hů. Na mne se tak divně koukala. Hů a hů a hů. Ta na tebe mála skoň něco ví a nepoví. A proto včera tolik houkala. Hů a hů a hů. Ta na tebe mála skoň něco ví a nepoví. A proto včera tolik houkala. Hů a hů a hů. Dáli se rozednívá, sova už letí spát. Ptáček na větvi zpívá, že je na světě rád. Do hnízda mu vítr fučí a přitom se zpívá ručí. Sova celý den zívá, na svět se nedívá. A proč ta sova tolik houkala? Hů a hů a hů. Na mne se tak divně koukala. Hů a hů a hů. Ta na tebe mála skoň něco ví a nepoví. A proto včera tolik houkala. Hů a hů a hů. Ta na tebe mála skoň něco ví a nepoví. A proto včera tolik houkala. Hů a hů a hů. Šel bych za ní,
cesta je zlá, ve dne ruší a v noci je tmá. Pangria hoja, milá duša moja, ve dne ruší a v noci je tmá. Pangria hoja, těžké, těžké rozlučení, keď jsme spolem na učení. V komůrce se dávat, hubienky si dávat, do samého rozednění. V komůrce se dávat, hubienky si dávat, do samého rozednění. Se kulaté jak mí, s každým úspitem dál se hlubin vynoří. Děti z Pirea se po břehu loudají, moře jim nohy omývá. Ty modré nedozíré dálky lákají, více zdy země šedivá. Co moře zpívá, pocity korma, se stává gránu všem dětem z Pirea. Snad každý mývá se jedno velké přání, si o něm zasvítání, jak děti z Pirea. Každého večera se k přístavu od moře bárky a lodě vracejí. Ty čluny vzyplouvají s nákladem ryb, starých lásek a nových nadějí. Děti z Pirea však nejsou tu na břehu, dávno už museli jít spát. A budou do ranního úsvitu sirotou všem, o čem si litovi krát. Co moře zpívá, posily kormo, se zdává gránu všem dětem z Pirea. Snad každý mývá své jedno velké přání, si o něm zasvítání, jak děti z Pirea. Děti z Pirea. Děti z Takže děkujeme Izabelce Zbořilové z Kašavy, což je dědina u Zlína. A měl by se nachystat Jarda z Branek z Kašavy. Vy hrajete na konci spolu. Takže to, tak to je tady zapsané, tak to tak čtu, jak to máme. Takže vy budete ještě spolu na závěr. Takže Jenda Grabec z Drietomy by se měl nachystat. Já zaspomínám, mnozí to tady čuli, jako minulý, jak jsme tady vzpomínali Vaška Mlýnka, minulou nedělu na konci horňácký slavnosti, protože
letos uplynulo 40 roků od tragické smrti tohoto legendárního lidového výpravěča z Kuželova. A tak jsme vzpomínali tam určité věci a já jsem vzpomínal jednu věc, protože bylo tento týden, minulý byl Ani. A jeden z mojej vrbky také chodili vyhrávat, spíš, že se chodívalo vyhrávat, to bylo cosi, jako když se chodilo na Josefa, na Annu a potom v listopadě na Martina, na Bětu, na Katerinu, to bylo velice známé a tradiční už teď jediný a ten strýc byli z mojej vrbky a oni hrávali v dechovce, hrávali klarinet, ale měli aj doma heligonku a tak říká nic, muzikanti se rozešli, tak teda půjdu sám. Tak šli na tu heligonku a chodili po té dědině, po muzikantoch, po Anách, po rodině a tak už jako chuďák měli dobré nabrané, dobře si nabrali už jako, tak se sotva chuďák plancali, povídají, no už nepůjdem přes dědinu na ostudu dom, půjdu kolem humen. A to šli kolem humen, ale netrefili do tého svojeho humna, míkli se k sousedom, do sousedového, nechťačky. A souseda tam měli pareniště, rychlí tam sovat, nebo co si. A tak oni, jak šli přes to humno, tak vlezli aj do toho pareniště a tak se v tém hnětli prostě v tém skle a říkali, tak to družďalo pod nohama a říkali, kýrom, že už jsou starý gloc, ale aby nánu byl takový mráz, to jsem ještě nezažil. Takže stávají se případy dejakové, hlavně muzikantům, protože muzikanti to je chasa veselá. Já vím, o čem mluvím, protože od mládě od 15 roků hraju a vím, co to je a s různýma partiama, kapelama a tak dále. Takže je to, ale je to takový živ, také zpestrení. Robí to nemají, ty manželky to mají takové kruté potom doma, že jo? Takže to veselé, ten říká, že veselé. Vaše mlínek vždycky říkal, jak chodil dom, vždycky, kdy dojdeš dom, o 10 nebo co, jako, a brzo a povídal, jak jdete dom, pod soufačky. Choďte dom, když jdete spát, pod soufačky, protože když náhodou se vaše obudí, tak vidí, tak začnete odcházet, že jdete si odskočit, jako, takže Vašek to tak komentoval všecko. Takže další teda Janek Grabec z Triatomy. Věc, aj pojď.